Doufám, že jste se dobře bavili a že stejně příjemný pro vás byl i celý den. Teď nás čekají zprávy. Zhruba do měsíce by měly být v oběhu nové 5000 bankovky, a to s lepšími ochrannými znaky. Centrální banka se tak chce bránit proti padělkům, které se k nám v poslední době šíří ze Slovenska. Bývalý předseda lidovců Josef Lux se podrobí transplantaci kostní dřeně pravděpodobně 23. září. V těchto dnech prochází na klinice v Seattlu před operačními vyšetřeními a za 2 týdny by měl nastoupit na ozařování. V táborských kasárnách byli odhaleni 24letí vojáci, kteří šikanovali své mladší kolegy. Za to, že je nutili k různým ponižujícím praktikám, jim hrozí až 3 roky vězení. Obyvatelé východního Timoru se dnes radovali ze své nezávislosti na Indonésii. S tím se však nemohou smířit pro indonéské milice, které svojí střelbou ohrožují pracovníky OSN i místní obyvatele. Mírová dohoda mezi Palestinci a zástupci Izraele by měla být podepsána ještě dnes večer. Slavnostního aktu se v Egyptě zúčastní také americká ministryně zahraničí Madeleine Albrightová. 800 lidí zahynulo a 70 tisíc lidí zůstalo bez střechy nad hlavou po nedávných záplavách v Číně. V postižených oblastech trpí lidé nedostatkem pitné vody a jídla. Zprávy teď na nově vystřídá napětí. Před námi je totiž americký sci-fi horor Mutant. Po něm vás ještě rozptýlí počasíčko. Uvidíme se zítra. Hezký večer.